No víš, Maruš, ten můj vnuk, to je taky anděl. On určitě tu školu dodělá. Tak hele, frajere, kde je moje diplomka? Zaplatil jsem ti snad málo nebo co? Bydlí ve svém. Nekouří, nepije a pilně pracuje. Za týden se bude ženit. Hej Kotě, za chvíli se žením. Dneska full service. Má úspěšný e-shop s mobilama. Tohle to je zlatý důl. Kdyby bylo taky kluku ještě víc. Maruš.